Já jsem moc ráda, že jsme jako Akademie věd České republiky mohli hostit dnešní kulatý stůl o vědní politice, který zorganizoval CEJTEC, a myslím si, že to bylo velmi užitečné spojit dohromady jak uživatele prostředků na vědu, tak vlastně poskytovatele. A témata byla tři. První byla otevřenost, druhá byla férovost, třetí byla motivace. Všechna ty tři témata se samozřejmě prolínají a tomu také odpovídala ta diskuse. A myslím, že jsme hodně času strávili něčím, co je základem pro všechno další, to je, že jsme si definovali pojmy, že jsme si ujasnili, co myslíme otevřenou vědou, co myslíme otevřeností přístupu k datům, co myslíme otevřeností směrem dovnitř do pracoviště a podobně, nebo mezinárodním pracovníkům a dál a tak dál. Další věc byla férovost a motivace. Zase to velmi úzce spolu souvisí. Identifikovali jsme a pojmenovali spousty problémů, se kterými se lidé, kteří pracují jako aktivní vědeští pracovníci, potýkají, ať je to roztříštěnost poskytovatelů, z nich každý má jiná pravidla hry, nebo je to vlastně nejasnosti třeba v kariérních řádech různých institucí a tak dál. No a další věc byla, že jsme vlastně si říkali, že aby mohlo naše vědecké prostředí se dá rozvíjet, tak základními věcmi je jednak legislativa, jednak úroveň institucionálního financování, protože od toho se odvíjejí věci další. A asi to poslední, co bych chtěla zmínit, bylo a to, že jsme se nesoustředili jenom na ta negativa, ale že jsme si taky řekli, v čem je česká věda dobrá, jaké jsou její šance, jak ji ještě dál zlepšit, a že všichni, kteří tady byli, bylo vidět, že jsou na tom vnitřně angažovaní v té věci a že jsou připraveni se podílet na tom, abychom tu scénu vědeckou vylepšili. Tak to je asi všechno, co bych chtěla říct.